Nedvěd. Petr Nedvěd, Dánové jsou v plném počtu, ale Ženský dává gól! Tomáš Plekanec, český tým vede 1-0. Tak tohle by mohlo českému národnímu týmu pochopitelně pomoct. Změna na přesilovce. Že to tam zase míchají až do kuchyně, že tam není jediná střela od modré čáry, nakonec to zaplať pámu vyšlo. Podívejte se, jak ale Ženský tam sjel po levé straně, dostal tu přihrávku přesně na hůl, stačilo nastavit tu hokejku správně, aby to skončilo. Přerušení hry to českému týmu samozřejmě vyhovuje. A nakonec Michal Froník a střela, kterou se prezentuje Petr tenkrát, je to gól, Češi vedou 2-0. Trefil tak, jak on to umí a jak ho známe. Podívejte se, jak tam čekal na své pozici, na bližší tyč, překonal Andersena. Ale podívejte se, jak dlouho a pečlivě číhal na svoji příležitost, pak si udělal. Petružálek ho nezastavil a Kotouč si přebírá Franzen, srazil se s Čárovým a toho využil Jiří Novotný. Jenomže nedorozuměl si se spoluhráči, pozor na tu šanci, Víteče Štěpánek! To byl skvělý zákrok, ale je to gol! Tak bohužel Štěpánek po skvělém zákroku se srazil s Blaťákem, puk byl stále ve hře a Švédové toho využívají v čase. 2 minuty 42 sekundy skóruje Johan Franzen. Už vypadalo, že nejde snad zachránit. Tady ještě jednou Zetterberg u puku a najednou rychlá nabídka. Louis Eriksson střílel, ale potom nám Blaťák moc nepomohl Štěpánkovi. Navíc byl natlačený na našeho golmana. A český tým, pokud chtěl tedy najít nějakou protihru, tak se musí od začátku druhé třetiny bránit. Niklas Klonval a je to gol. Puk propadl Štěpánkovi za brankovou čáru. V té chvíli, tady se podívejte, sjede si z pozice obránce a to je téměř brankové čáry, tak nahozený kudy jen tam prošel Jakubu Štěpánkovi. Snad mezi nohama. Obrané činnosti. Chyba Fasta, gól! Tak to je paráda. Fast nám daroval tenhle gól, podívejte se, nahozený puk. Fast zpracovává, chce rozehrát, ale najde přímo hůl Jakuba Petružálka, ten puk se mu sklouzl po čepeli. Široké brankářky a pak už trefit tu mezeru mezi nohama, kde chyběla právě Fastova Persson a Švédové znovu kombinují v útočné třetině. Persson na modré čáře, je odstřelá, je to gól. Štěpánek měl zakrytý výhled a pravděpodobně možná někdo vytečoval. Tak, bychom měli vidět, jak se všechno odehrálo. Já myslím, že ta byla Joel Lundqvist a byl jednoznačně za brankovou čarou. Bohužel, bylo to tečované. Ještě jednou celá ta situace, naše obrana už je hodně statická. Tam Petr Čáslava nejprve vyjel na modrou čáru s Perssonem, pak se musel vracet a zůstal tak v zemi. Ale zatím je to přehazovaná a Švédové posílají puk do prázdné brány. Je rozhodnuto. Torresen, Matis Ulip, Torresen, úlos, Askova střela, pokrylý Rucha a další skvělý zákrok, ale na dorážku už Kovář nedosáhl. Norové vedou 1-0. Nabídky na dorážku, všechno tam bylo, naše trojice byla hodně stísněná, podívejte se, ty střely šly z vrcholu kruhu, proti nimi nebyl nikdo. Kovář tam fantasticky zachytal, ale na tu dorážku to už nemohl stihnout. Matis Ulip měl prázdnou bránu. Hrávka před brankou, ještě pozor na tu střelu a výborně, Hemský zastavil a teď Nedvěd a Hemský. Hemský v šanci, gól! Dvojice Nedvěd Hemský využila rychlý break. Breaková situace. Dobře odchytáno Petra Nedvěda, postavil si hůl jako brankář a oba dva vystartovali rychleji než norští obránci. Dobrá přihrávka a přesné zakončení. Tady Haugen nemohl mít šanci. Spec. Matis Ulip. Můžeme čekat nějakou kulišárnu, a je to tady a je to bohužel gól, který dává Spec po Ulipově perfektní přihrávce. Norové znovu vedou. Rozehrání
jel z pozice obránce. Zase se do útoku zapojil Jonas Hulos jako obránce, takže zpět z druhé vlny. Bránci hráči se zaměřili všichni na Ulim. Čáslava, tenkrát Krejčí za gól! Tak tohle, Krejčí mistr ušel parádně. Krejčí to dobře vystihl s tím najetím do útočného pásma přes obránce. Tvrdá rána, nádherně trefený horní růžek. To byl švih zápěstí. Haugen vůbec nereagoval tady. Michálek, Plekanec, Frolík, gól! Plekanec nápad a Frolík zakončení. Třetí střídání téhle pětky a vždycky z toho bylo něco zajímavého. Michálek vybojoval puk, Plekanec jenom posunul Frolíka a Haugen tady udělal možná první chybu v zápase. Nepokryl si ten prostor mezi svými betony. Michal Frolík sám si nebyl vůbec jistý, že ten puk projde do brány. A teprve teď se začíná radovat. Torresen. Od modré čáry Ulos a je to gól. Ulos vyrovnává na Cici. Byl to takový zmatek. To vypadalo, že vyhodíme ten puk ze třetiny a najednou 4 hráči před brankou. Nikdo. U Holose dostal krásnou nabídku a Kovář nemohl zareagovat. Muž s úžasně vláčnýma rukama, který zahajuje nájezdy utkání Česko-Norsko. Jak to vypadá jednoduše. Parádně. Jak to vypadá jednoduše, když se to umí. Krásné naznačení, teď přijde, teď, rameny. Beranger Schröder. Proti němu Kovář. A Kovář kryje. Česko vede po první sérii 1-0. Ne. Taky připraví ten jeden pruh na pravé straně. Navíc teď Torresen. A výborně Kovář. Ne, Haugen má puk rukavici. V tom případě Haugen zvládl situaci. Morten Ask. Jel hodně pomalu a Kovář jeho střelu kryje. Česko přece jen vyhraje. Špatná rozehrávka Jakuba nakládala a šance Lotyšů a puk je v síti. Meja a nebo jeho spoluhráč postrkali kotou za čáru a Česko prohrává 0-1. Viděli jsme to i na tomto případu, kdy Jakub nakládal, ten kotouč poslal za sebe, ale nikdo z našich hráčů nepochopil. Všichni jsme byli na pravé straně, nikdo mu vlastně nepomohl tím pohybem. On si tam hrál doplných ten puk a vidíte, jak to skončilo. Tomáš Plekanec už nestačil ten kotouč nějakým způsobem vykopat z brány. Bylo to tam hodně kostrbaté, od nějaké nohy, potom i od Plekance. Plekanec nakládala zpátky a už ještě dorážka, gól! Milan Michálek, nevyrovnáno. Aby se zvedlo pukum sebevědomí, tady vidíme ještě jednou ten moment, Tomáš Plekanec tečoval a špatně obsazení Michálek dokázal včas zasunout pod Masalskisem, než se vrátil. Michálkův první gól v turnaji a i v sezóně národního mužstva. No Ondřej Němec a tady je dobře postavený Nedvěd, postavil soupeře Nedvěd, gól! Byl tam pod tlakem, dokázal přizvednout lotyšskému hráči hůl. Ondra Němec parádně načasoval tu přihrávku, ale tenhle gól, to je odměna za tu zvýšenou aktivitu, za to, jak se kluci začali v 10. minutě druhé třetiny brát do pěkný puk. To je jenom výsledek té roboty. A je hodně sladký, protože Petr Nedvěd si s tím poradil famózně. 7. gól Petra Nedvěda v této sezóně v národním týmu. Zlepšuje zápas od zápasu, ale za 2 roky to bude špičkový obránce. Zatím hlavně nechce chybovat. Teď je tu Plekancová akce. Tomáš Plekanec, gól! První přesilovkový gól národního mužstva na tomto mistrovství světa dává kapitán. Ale myslím, že je to důsledek toho, že hrajeme aktivně a že Lotyšům prostě docházejí síly. Tady se podívejte, jak si šikovně poradil
Spotník Sim a dokázal vystřelit pod jeho hokejkou. Masalský s takovouhle ránu a takhle přesnou nečekal. První branka Tomáše Plekance na tomto mistrovství.